Nazdar bowleri, vítám vás u dalšího Triple Threat online videa. Dnes tady máme další speciální challenge a to, že můžeme zakončovat jenom trojkama. Mane. Pohodlně se usaď, vem si něco dobrýho k jídlu a pití a my jdeme na to! Hej vole, hraj něco! Nebudeš na mě zkoušet moje triky, klidni se. Přiluj bráko. Hraješ to sem. Vyběhne George. Vystřelí George. Mane. Dobrá rýfa. O, špatná rýfa. Ty vole, Georgino, kámo, ty jsi invincible a neodlepíš prdel od země. Bráníš, vole, stíháš. Mane. O, George. Come on, ale ty neskáčeš, vole, takhle se to nedá hrát s tebou. Dobrý, chill. Hej, kámo. Já už ale fakt normálně mám asi rozbitý ovladač, to není možný. Jako mě tady, vole, ani pivot nevyskočí. Ani hráč, který má bloky na 99, se mi prostě nebude blokovat. Mane. Oh, tak ta byla nesty. Mane. Oh, kámo, já ji zatrefím. Ty vole, týpek jede na mě slalom kouzlo, dívej se. Tak to asi ne, brácho. To asi ne, šéfe. Mane. Kam jdeš? Tak to asi ne, brácho, nabídnu si. Georgino zase běží. Fast break points. Je, kde seš? Pojď, zblokuj ho. Nic. Ty vole, týpek wide open narve do desky. Vítej v 2K, bratře. Další fast break. Mane. Respekt tomu. Mane. A je to tamoši 4.21. Týpek dostal strašnou bídu. A bráním. Jo, takhle. Dobře. Mane. Stejně dostaneš do držky. Aha. Dobře. Mane. Hlavně nezapeň bráně radši bez balonu, debile, když máš 3 pivoty. Mane. Ty vole, dobrá cihla. Nic. Jo, takhle. Aha, tak už ani wide openy nedáváme. Co mám hrát, kámo, jako? Mane! Ty vole, ty jsi bowler, kámo. Ty potřebuješ 3 body, ale dáš za 2. Mane. Ježiši Kriste! Strašná trýca. Jaký to je, vole, s Janisem minout layup, blbečku. Mane. Uhuhu! Střílej. Blbečku. Mane. Ty vole, tak to snad ne, ne. Co je za sklid, kámo. Jo, tak to se asi nebojím. Co dělá, kámo, jak mě bráníš, ty blázne. Mane. Naprčit. Mane. No, já si myslím, vole. Mane. No proto, vole. A týpek hnedka brání hráče bez balánu. GG. Congratulations. No, vole, výborně, hoši. Dělej, bučku, hoď sem ten balón. Pojď, daj v ní to! No hurá, hoši! A kde je Georgík? Jasně, že je v zákrytu za hráčem, kde jinde by taky stál, vole. Samá cihla, vole, samá cihla. Dobře, jdem, hoši, vole, máš tam admirála. Admirál Patton, George, vole, klasicky mezi svýma, nevadí. Týpek neví, koho brání, nevadí. Děj, záskam. To je basket, vole, kongrec. Mane. Ježiši Kriste! Pojď, stýdni to! Dělej něco, bučku, běj! Nedá! Dobře! Víš, chlapče. No, ale hrajeme, vole, do 21, chlapče, vole, neumíš počítat. On musí dát stroječku. On podle mě ale neumí počítat, jak to tak vypadá. No, neumí. To je vůl.
Jeden z nejlepších dunkerů, vole, není schopen vyskočit. This motherfucker don't miss.